Křesťanské sdružení mladých lidí IMKA v Ústí nad Labem přichází se zajímavou a neotřelou volnočasovou aktivitou pro děti, mládež, ale i dospělé. V tělocvičně Ústeckého Sokola začala IMKA v říjnu provozovat klub lukostřelby. Už nyní se v tělocvičně Sokola učí střílet z luku zhruba 15 lidí různého věku. Spolupráce se Sokolem je velmi výborná. Jsme rádi, že jsme mohli i před půl rokem přestěhovat i kanceláře, to má zázemí naší organizace do těchto prostor, a tak jak čas plyne, tak jsme zjistili, že je škoda nevyužít právě i tělocvičnu pro tyto sportovní aktivity. IMKA se stěhovala blíže k centru Ústí z Krásného Března. Vzdálenější lokalita s nevalnou pověstí se totiž neblaze odrážela na zájmu dětí, mládeže a rodičů o kroužky, které IMKA provozuje. S tím souvisí také přesun dalšího u mladých lidí velmi populárního sportu. Provozujeme ale na jiném místě, v klubu doma, lezecké centrum, a máme tam dva lezecké kroužky každý čtvrtek od 16 hodin a od 17:30, jsme od 17:30. Stále jsou volná místa, takže kdo by měl zájem se seznámit s lezením na umělých stěnách a chtěl by se do tohoto kroužku zapojit, tak stále tam máme v každém kroužku minimálně 3 až 4 volná místa. Také lukostřelba probíhá ve čtvrtek, a to vždy od 15 hodin. Dveře jsou zde otevřeny pro každého. Lukostřelba je velmi variabilním sportem, který může provozovat na různé úrovni prakticky kdokoliv. Chodím sem tak, pár týdnů už to bude. No a jinak jsem trénoval u své babičky na zahradě tak 3/4 roku s tím lukem. Baví mě to, no. Je to dobrý. A vlastně mám možnost si víc zastřílet a mám si možnost si zastřílet i v zimě, protože s tátou jsem střílel jenom jakoby, když bylo vhodný počasí, a tady si prostě můžu zastřílet v jakým ročním období chci, takže se to docela hodí. Ty luky jsou v různých silách nátahu, takže není problém. Každý si najde svoje. Někomu to sedne za měsíc, někomu za rok. Kdo je jaký šikovnej. A myslím si, že někteří mají dobře našlápnuto k tomu, aby z nich byli celku solidní střelci. Je tady zapůjčení jak luky, tak šípy. Vlastně není potřeba vůbec nic, stačí přijít, domluvit se. V případě rostoucího zájmu je IMKA připravena otevřít další klub lukostřelby. A pokud vás snad ani jeden ze sportů nezaujal, možná vás zláká cestopisná beseda s Vladimírem Kajzrem o Azorských ostrovech. Tu IMKA pořádá ve čtvrtek 13. listopadu od 19 hodin ve vinárně pod Skalák na Lidickém náměstí.